Mercedes představil koncept vodíkového tahače. Zboží v Japonsku budou doplňovat roboti. V Barmě byla nalezena nejstarší spermie světa. A na Sibiři bylo objeveno tělo pravěkého medvěda. Zdravím vás, dámy a pánové, já jsem Parky a tohle to je Tip, týdenní informační přehled, ve kterém se společně podíváme na ty nejzajímavější události, jen co odehrály během minulého týdne. Pojďme na to! V rámci nově představené strategie elektrifikace užitkových vozidel představil Mercedes-Benz vlastní koncept tahače využívajícího síly vodíkové technologie. Vodíková novinka určená pro mezinárodní dálkovou přepravu nese název Mercedes-Benz Gen H2 Truck. Koncept byl navržen tak, aby jeho schopnosti zhruba odpovídaly nákladnímu Mercedesu Actros pro dálkovou přepravu. Nejvyšší hmotnost soupravy by tak měla být cirka 40 tun, přičemž cirka 25 tun připadá čistě na náklad. Nejdůležitější součástí vozu by měly být vodíkové nádrže s kapacitou asi 40 kg, které napájí systém palivových článků o výkonu 300 kW. Tahač je také vybaven baterií o kapacitě 70 kWh, díky které může tahač nabídnout výkon cca 400 kW. Baterie by přitom měly pomáhat především v momentech nejvyšší námahy, tedy například při akceleraci či jízdě do kopce. S plnými nádržemi vodíku a nabitými bateriemi by pak koncept Mercedes-Benz Gen H2 měl být schopen urazit bez zastávky až 1000 km, což je působivá hodnota a pro podobné vozy pravděpodobně dostačující. Dotankování na vodíkové plnící stanici by přitom nemělo trvat o moc déle než tankování nafty u čerpací stanice. Ačkoliv je vzhled tahače docela futuristický, zahlazená příď tahače s minimalistickým LED osvětlením by se nejspíše do produkční verze ještě změnila. To přitom podle Mercedesu nemusí být za dlouho. Prvním odvážným firmám se zájmem o vodíkový tahač chce novinku dodat už v roce 2023. Plně sériovou produkci si poté automobilka představuje někdy kolem roku 2025. Divize nákladních vozů Mercedesu se mimo vodík zaměřuje i na vývoj plně elektrických lehčích nákladňáků, u kterých vidí použití v dopravě na kratší vzdálenosti. Právě vodíková ústrojí si ale představuje jako lepší možnost emisně šetrnější dopravy na dlouhé vzdálenosti s větším nákladem. Japonsko se čím dál více potýká s nedostatkem pracovní síly, a to díky svojí nejstarší populaci světa. Tamní firmy se proto uchylují k využití robotické výpomoci. Inovativní roboti už se stali součástí několika řetězců s potravinami. Vlivem pandemie koronaviru navíc trend automatizace ještě zrychluje. Jedním příkladem může být síť obchodů Family Mart, ve kterých mají do roku 2022 plnit regály roboti na celkem 20 pobočkách. V současné době probíhá testování prvního robota v obchodním řetězci Lawson právě v tokijské pobočce. Nejlépe si v prodejnách vede přes 2 metry vysoký robot pojmenovaný Model T, kterého vyrobila japonská startupová iniciativa Telexistence. Mezi regály se pohybuje pomocí kolové platformy a nespočtu senzorů a kamer. Komunikaci s kolegy i zákazníky mu pak umožňují mikrofony a sluchátka. Zboží na policích srovnává pomocí 3 prstů na každé ruce. A právě to odlišuje od ostatních robotů, které dosud ve svých prodejnách nebo skladech využíval například Walmart. Robot se však neobejde bez lidské pomoci. Díky virtuálním brýlím a speciálním rukavicím, jež lidskému pilotovi umožňují cítit jednotlivé kusy zboží, jako by je držel ve vlastních rukou, lze robota řídit až z 8-kilometrové vzdálenosti. Cena robota prozatím není známa, robotická síla by ale prý podnikům mohla přinést úspory, protože jeden operátor může pracovat na více pobočkách zároveň. Cílem Telexistence je postupné zdokonalování robota modelu T, jenž je zatím pomalejší než člověk, v budoucnu by ale měl být schopný pracovat i bez lidské asistence. V Barmě byla mezinárodním týmem vědců objevena nejstarší spermie na světě. Vědci spermie našli v organismu oplodněné samice lasturnatky, která zhruba před 100 miliony lety uvízla v jantaru. Zajímavostí je i rozměr spermie, která měří 4,6x více než organismus samce lasturnatky. Ten dorůstá maximálně do několika milimetrů. Jak uvedla Renate Macek-Karasová, pokud by se jednalo o člověka, pak by spermie muže vysokého 1,7 metru měla asi 7,3 metru. Tato německá bioložka stála také u objevu 17 milionů let staré spermie, která byla dosud považována za nejstarší exemplář této buňky na světě.
Objev potvrzuje závěry mezinárodního výzkumu z roku 2009. Vědci tehdy prokázali existenci tzv. Obří spermie na studiu reprodukčních orgánů 100 milionů let starých fosílí vlasturnatek z Brazílie. Dochovanou spermii ale tenkrát nenašli. Obří spermie představují pro organismy, které je produkují velkou energetickou zátěž a vyskytují se pouze u několika málo živočišných druhů. Podobnou reprodukční strategii jako vlasturnatky mají například octomilky. Jiné živočišné druhy, včetně člověka, mají vyvinutou spíše opačnou reprodukční strategii, která spočívá v produkci velkého množství miniaturních spermií. Zajímavý pohled se vyskytl pastevcům sobů, kterým se na Sibiři podařilo objevit nezvykle dobře zachovalou mumii medvěda jeskyního, který naši planetu obýval v době ledové. V minulosti se vědcům povedlo objevit pouze kosti tohoto živočicha. Předběžná analýza naznačuje, že tento konkrétní dospělý medvěd žil někdy před 22 až 39 tisíci lety. Podle vědců jde o zcela ojedinělý nález dospělého jedince, u něhož se zachovaly i měkké tkáně, medvěd měl totiž všechny vnitřní orgány. Pastevci mumii medvěda jeskyního, jenž vyhynul před 15 tisíci lety, objevili na velkém Ljachovském ostrově, jenž je součástí novosibirských ostrovů nacházejících se v severním ledovém oceánu. Zhruba ve stejné době sedle vědců našla na jiném místě, na pevnině v Jakutsku, rovněž dobře zachovalá mumie medvíděte. Ruský Dálný východ v posledních letech vydal mnohé mumie prehistorických zvířat, nálezům pomáhá i tání většině zmrzlé půdy vlivem klimatických změn. Vědci tam v uplynulých letech objevili mamuty, nosorožce srstnaté, několik prehistorických štěňat nebo mláďata lva jeskyního. A máme tu poslední zprávu. Podobně jako v sektoru automobilové či letecké dopravy, je i v lodní dopravě cítit tendence změnit věci k lepšímu a učinit plavby co možná nejekologičtější. Z tohoto důvodu představila švédská společnost Wallenius Marine koncept nákladního plavidla se zatahovacími pevnými plachtami. Tato velká přepravní loď pracuje s nejnovějšími technologiemi, plachty jsou ovládány počítačovými systémy, využívají těch nejmodernějších materiálů a mají několik technologických vychytávek, díky kterým jsou schopny hnát loď kupředu s překvapivou efektivitou. Loď Oceanbird je koncipována k přepravě až 7000 osobních automobilů, se kterými dokáže plout rychlostí až 10 uzlů, tedy téměř 20 km za hodinu. Oproti současným přepravním lodím by tak cesta trvala asi 12 dní, což je o 4 dny déle než v případě běžných motorových plavidel. Na rozdíl od nich však Oceanbird v průběhu plavby vypustí do ovzduší až o 90% méně emisí. O pohyb se tedy stará pětice teleskopicky nastavitelných plachet, které se mohou ze základní výšky 20 metrů rozložit až do výše 80 metrů. Díky tomu tak bude moci překonat nejen silné bouře, ale také proplouvat pod mosty. V době, kdy loď vpluje do doků, pak na řadu přicházejí blíže nespecifikované motory, které pomáhají s manévrovatelností a také s pohybem v případě bezvětří. V současné době existuje pouze zmenšený model, na kterém jsou prováděny plavební testy. Prozatím je realizace projektu naplánovaná na rok 2024. Pokud bude vyrobena, bude se jednat o největší plachetnici světa, na délku má mít 200 metrů a na šířku 40 metrů. Kromě přepravy vozidel by ale také mohla sloužit jako výletní loď. Klasické nákladní kontejnerové lodě však nenahradí, pro ty je totiž potřeba co možná nejrovnější paluba, kvůli plachtám je však takováto úprava lodě nerealizovatelná. Dámy a pánové, doufám, že se vám dnešní zprávy líbily. Pokud jo, tak mě můžete podpořit, jak to už nechám na vás. Každopádně děkuji vám za shlédnutí a uvidíme se zase u dalšího videjka. Čau.